Mezinárodní výškařský meeting, který se v loňském roce dostal na 6. příčku nejlepších skokanských závodů světa, letos vstoupil do 3. dekády a opět potvrdil, že nabízí ideální podmínky ke špičkovým výškařským výkonům. Hlavním hostem letošního ročníku se stal neporažený rekordman Javier Sotomayor z Kuby, který přijel o den dřív, aby si potrénoval s dětmi z hostopického atletického klubu. Bylo to velice příjemné odpoledne. Rád sleduji mladé sportovce, protože na nich pozoruji, jak se sport stále vyvíjí a posouvají se hranice. Bez talentu, disciplíny a tréninku to však určitě nepůjde. V sobotu pak přihlížel, jak se současná výškařská elita pokouší přiblížit jeho výkonům. Já bych si ten rekord chtěl stále držet pro sebe, ale myslím si, že většině to trvat nebude a určitě si ještě dožijí jeho překonání. Dlouho očekávaný sobotní program začal v 10 hodin závody dorostenců a juniorů. Upoutali především junioři, kteří se nebezpečně přibližovali legendárním 230 cm Jaroslava Báby z roku 2003. Finálový souboj svedli Britové Keleši Aguča a Sam Bereton. Štěstina však byla více nakloněna Kelešimu, který se za mohutné podpory celé haly vybičoval až k 222 cm. Další výšku si nechal nastavit na 225, to však nakonec po vyčerpávajícím finiši vzdal a závod tím ukončil. Bylo to rozhodnutí mého trenéra a já jsem souhlasil, protože jsem přestával mít pod kontrolou své emoce a mohl bych se třeba zranit. Díky strhujícímu souboji juniorů se další program hustopického skákání o hodinu posunul. Dorostenky, juniorky a ženy B se tak na tartany dostali až před 13. hodinou. V dorostenkách triumfovala Slovenka Tichá, juniorské zlato putovalo díky Hannah Muad do Velké Británie a mezi ženami B triumfovaly dvě Maďarky. Zlatá Luka Renner a bronzová Katalin Christ mezi sebe pustili pouze stříbrnou Emily Bortwick z Velké Británie, která je v hustopečích velmi dobře známá. Já jsem tu už po třetí a miluji to tady. Ten povrch, skvělí diváci a hudba, která není samozřejmostí na podobných závodech, mi dávají spoustu energie. Mám tu skvělé výsledky a předloni jsem dokonce vyhrála. 16 mužů kategorie B se ke svému závodu dostala krátce před 3. hodinou a skvělou formou zaujali už od základní výšky britský atlet Will Grimsley a Ital Nicolas De Luca. Spolu s Danielem Jankovičem z Maďarska se od 214 cm pustili do boje o rozdělování medailí. Vítězně z něj nakonec vyšel Ital s 220 cm. S výsledkem nejsem moc spokojený. Chtěl jsem skočit tak 225, ale prostě se mi dnes nedařilo. I tak jsem ovšem vyhrál a z toho mám samozřejmě velkou radost. Krátce před 5. hodinou začalo slavnostní zahájení hlavních závodů, během kterého se publiku představili čestní hosté. Nechyběli Jarmila Kratochvílová, Tomáš Janků, Radek Juška nebo Zuzana Hlavoňová. Už po několikáté do hustopečí přijela i světová rekordmanka Inge Babaková, která přivezla své svěřence. Já osobně sem jezdím strašně ráda. Nedovedu to úplně vysvětlit, ale ta atmosféra tady je neskutečná a líbí se mi, jak reagují diváci, když vidí dobré výkony. A jsem ráda, když moji svěřenci díky takovým závodům rostou, zlepšují se a užívají si té pozornosti diváků. Do hlavního závodu žen v letošním roce nastoupilo 13 závodnic z 8 zemí. Česká republika měla hned dvě želízka v ohni, Báru Sajdukovou a Kláru Krejčiříkovou, která v loňském roce skončila na hustopeckém skákání ještě co by dorostenka AK Olympu Brno svůj osobní rekord a současně rekord haly ve výšce 189 cm. Myslím si, že to hodně pomohlo minulý rok, jsem skočila 189 dorostenkách, což byl vlastně asi nejlepší závod, který jsem teď zažila, takže jsem se hodně těšila už od minulého roku, ale bohužel se to nepovedlo, tak snad příště to dopadne líp. Krejčiříkové se stalo osudných 187 cm, naopak osobní rekord si na této výšce skočila skokem s velkou rezervou Bára Sajdoková. Závod naprosto nečekaně vyhrála Nicky Manson z Velké Británie, která vynechala poslední dva pokusy na 195 cm a nechala si rovnou nastavit výšku skotského národního rekordu 196 cm. Tu sice nepřeskočila, ale zlato jí právem náleží za osobní rekord 193 cm. Věděla jsem, že tady budou skákat dobré výškařky a mám za sebou dva dlouhé lety, takže jsem žádná velká očekávání neměla. Ale ráno jsem se probudila a cítila jsem se opravdu dobře a celý závod probíhal v takovém uvolněném duchu, že mě to prostě vyburcovalo a mám opravdu velkou radost.
Patnáctka skokanů hlavní mužské kategorie se postavila na start krátce po 7 hodině a zaplněné hale se představili staří známí jako Edgar Rivera, Tom Gale, loni stříbený Chris Baker a bronzový Joel Castro z Puerto Rica nebo miláček hustopického publika Sylvester Bednarek z Polska. Jsem tu 7krát, tak já pamatuju 14 let temu, jak prvýkrát to jsem byl, tak to myslím, že je super, no, tak přijedem rád rok a rok. Zlomovou výškou letošního ročníku se pro závodníky stalo 227 cm, které vyřadily většinu nabité startovní listiny, včetně světové jedničky Maxima Nedasekau. Diváci rozpoutali v hale hotové peklo, když se na 233 cm pokoušel juniorský vícemistr Evropy Tom Gale o kvalifikaci na olympijské hry do Tokia. Právě na této výšce Gale opustili stříbrný Bednarek a bronzový Wilson a on bojoval o vše. A vyhrál. Třetím pokusem a novým osobním rekordem přeletěla laťku, která se ani nezachvěla a hustopeče se tak zapsali do historie nejlepším letošním světovým výkonem. Gale si ještě zkoušel vylepšit skóre na 235 cm, ale tam ho štěstěna už opustila. Vyčerpaní diváci aplaudovali ve stoje a vyprovodili všechny letošní závodníky, kteří si při závěrečném focení uspořádali u beden malou oslavnou party. Třešničkou na pomyslném dortu pak bylo vyhlášení vítězů High Jump Grand Prix, kterými se stali Tom Gale a Irina Grašenko. Já myslím, že se znovu ukázal, že závod patří do hustopeč, že prostě tady je doma, že to mají rádi jak místní diváci, kteří přišlo zase plná hala, tak i třeba sami závodníci, kteří říkají, že tady se jim skáče dobře, je tady dobrý povrch a dobrá atmosféra, dobrá kulisa diváků. A já myslím, že je to strašně důležitý i pro tu mládež, která tady v hustopečích tu atletiku dělá a která tady pomáhala a byla tady k dispozici. A oni se učí od těch závodníků minimálně, aspoň jak se třeba chovat na těch závodech, jak prostě jít do toho. A to si myslím, že je strašně cenný.